So then I will end my presentation by showing you some of the Že latest pak svou results prezentaci zakončím tím, že of vám course ukážu you have některé asked z the question, nejnovějších výsledků. is balanced oil, A samozřejmě jsme si položili otázku, will it jestli je differ from vyvážený olej other surový, omega-3 jestli refined se bude fish lišit oil, od ostatních omega-3, které most jsem of the nazval rafinovaný rybí olej. are we able to see that it is Většina different ostatních in omega-3 je bioactivity. rafinovaný rybí olej. And Jsme we will schopni look vidět, že se liší v into the bioaktivitě. enzymes of the polyunsaturated Podíváme se na fatty enzymy acid metabolismu metabolism, polynenasycených and mastných if you kyselin. push a key, we will see that the first enzyme we will look into is Když stiskneme klávesu, elongases, which uvidíme, že prvním catalyze the enzymem, na který se creatinine podíváme, phase jsou from, for elongáty, které instance, katalyzují například zvýšení z 18 from na 20, C18 to zvýšení nebo prodloužení C20 dvou increase atomů or uhlíku v mastných elongation three kyselinách. carbon atoms in fatty acids. And if we push one more time, A když ještě each jednou přitlačíme, každý bod point v in tomto this grafu je graph průměr od is the 1000 do average of 7000 from 1,000 vyvážených up to testů v závislosti na úrovni omega 3. V tomto grafu jsou balanced uvedeny i tests další depending hodnoty. on at the omega 3 level. You can clearly see that there is a clear differences between those using omega Jasně using vidíte, že je other zřetelný omega rozdíl 3 mezi compared těmi, to those kteří using používají balanced jiné oil. omega 3, ve srovnání s těmi, kteří používají vyvážený olej. I know it will be A part vím, of že bude the later součástí pozdější presentation prezentace popsat, co to to znamená. describe what does this mean. So and it's out the scope of this presentation to say what it means. But what you can see from the Není v graph is of možnostech této course prezentace říci, it co is to znamená. stimulated the Ale z grafu je other vidět, že je to omega-3s are samozřejmě stimulating stimulované. this enzyme Ostatní called omega-3 balanced stimulují oil. tento enzym více než rovnovážný And what olej. we can see, if we can push the key, we can see that this that Ale můžeme se balanced podívat, oil jestli můžeme stisknout as a klíč. crude fish oil, Můžeme vidět, že rovnovážný olej and jako other surový rybí omega-3, olej a which are ostatní refined omega-3, fish oil, což they jsou affect the rafinované rybí enzyme oleje, elongation ovlivňují differently. prodloužení enzymu jinak. So, and I will give you one more Dám vám ještě example jeden příklad věci, kterou of a se tree, právě zabýváme. which is in what we're dealing with at the moment. If you push one more key. And then I will have a look at the Když stisknete jeden, ještě jeden klíč the a pak five se podívám na desaturations, which desaturace, is pět catalyzing desaturací, které katalyzují the změnu z change kyseliny from gamma linolové, kyseliny gamma-linolenic homogamma acid, linolové na kyselinu aragadonovou. gamma-linolenic acid to arachidonic acid. So, and this is a very special enzyme because it comes in a Jedná se o population velmi with zvláštní enzym, protože se genetic vyskytuje v variants of populaci. Najdete mnoho genetických this variant enzyme. tohoto enzymu. And Tyto these varianty variants ovlivňují hladinu clearly kyseliny influence the arachidonové v level of krvi. arachidonic acid in blood. So if you look this from a population perspective, Že you will pokud se na to expect podíváte z arachidonic populačního acid not to hlediska, have budete one part očekávat, že value, but kyselina arachidonic arachidonová acid nebude to mít have jednu cílovou more hodnotu, profile ale že in a kyselina population arachidonová bude mít v because populaci více profilů kvůli of the genetickým variantám tohoto enzymu. genetic variants of this enzyme. And if we can push one more button, we will see that A pokud můžeme stisknout ještě this is jedno actually what tlačítko, happens. uvidíme, že se to If we skutečně go and děje. look at the balance test Když se půjdeme podívat na test rovnováhy, look at podívali jsme se na about asi 100 000 100,000 rovnovah. of balance oil users and about 50,000 using other omega-3s. You see that the arachidonic acid Všichni in the uživatelé blood, a asi 50 tisíc užívajících jiné omega-3 vary uvidíte, from less than že kyselina 5% argonová v krvi se bude to pohybovat od more méně than než 12%. 5% do více než 12%. Peak values you will find around 8-9%. But the A interesting part maximální for hodnoty me najdete kolem this graph is saying that, 8-9%. stating that if you look at to the left Ale zajímavá část pro mě v tomto grafu of uvádí, the že když peak se point, podíváte you will navlevo see od that vrcholového bodu, uvidíte, from že the od vrcholového peak bodu to the vlevo k nižším left to the hodnotám lower kyseliny balance of arachidonové, arachidonic acid, uvidíte, you will že see that the rovnováha všech balanced oil uživatelů je users dominantní. are dominating. While if you look at to the right, to the high arachidonic acid values, you will see that those using Pokud se other podíváte omega-3 navpravo na vysoké hodnoty that is kyseliny arachidonové, dominantly uvidíte, že převažují ti, yellow kteří color používají jiné is omega-3. higher than the blue, and so on. So there Žlutý is sloupec je again vyšší než modrý a clearly tak dále. differences between balanced oil, the crude Takže fish jsou oil, zde opět zřetelné rozdíly mezi and the vyváženým omega-3 olejem, refined surovým fish oil rybím olejem a jiným bioactivity. omega-3 rafinovaným rybím olejem v And bioaktivitě. that will, I think, will be a very interesting presentation for A to myslím, že bude pro vás velmi zajímavá later prezentace in na this series. později v této sérii. For you, so you have something to look forward to. Okay, we move on to the next Takže se máte slide. na co těšit. One more time. Dobře, přejdeme And this ještě is jednou k just dalšímu to slajdu. sum up.
A tohle je jen shrnutí. Koncept vyváženého oleje je to, čemu říkám zdokumentovaný a ověřený koncept zdraví. Skládá se z vyváženého testu, testu suché krevní skvrny na detekci vita z prvotřídní laboratoře na analýzu valenčního oleje, který, jak řeknu, je prokazatelně bezpečný doplněk stravy plný vědy na podporu vašeho zdravého stárnutí. Ještě jeden. Poslední věta je, že valenční olej je vlastně bioaktivní surový rybí olej, spíše rybí tuk než rafinované omega-3, to je důležité, pokud půjdeme až na konec, a to je moje závěrečné prohlášení, pokud půjdeme až na začátek éry omega-3, kdy jste měli Inuity nebo Eskimáky, kteří neměli takový problém s kardiovaskulárními chorobami jako zbytek evropské populace, omega-3 dávala této situaci výhodu. Population that was the omega 3 was giving the benefit of this situation and but the real reality is that skutečnost je taková, že tito Inuité jsou grónští Eskimáci. Nejedli rafinovaný rybí tuk, nejedli koncentrát omega 3. Jedli převážně tuleně a ryby. Omega 3 concentrate. Proto se snažíme, aby se rovnovážný olej co nejvíce podobal rybím. So that is why we try to make balance. Děkuji vám za pozornost. As possible. Thank you for your attention.